Dobrý den, vítejte u dalšího dílu pořadu Business X. Jak vidíte, dneska jsme se vydali do terénu, a to do pražského Karlína, kde se nachází pivovar Dva kohouti. A mám tady s sebou dva hosty, aby nám řekli, co se tady ukulo, respektive uvařilo. Petr Košin z Budějovického Budvaru, z Národního pivovaru Budějovický Budvar. Dobrý den. A Lukáš Tomsa tady z pivovaru Dva kohouti. Dobrý den, pánové. Dobrý den, na zdraví. To, že jsme v pivovaru, neznamená nic jiného, než že jsme tady kvůli pivu. A protože jsou tady zástupci velkého a malého pivovaru, tak asi půjde o spolupráci. Co jste pro nás připravili, Petře? No, připravili jsme pro vás speciální várku ze studena chmeleného ležáku na půl. Co to znamená, ten ležák na půl? Tak vlastně je to pivo, který je spodně kvašený. Je to vlastně pivo vařený z českých surovin, český slad, český chmel, ale zároveň je tam ta přidaná věc, kdy se chmelí za studena. To znamená, že chmel se dává do kvašení a dozrání. A díky tomu vlastně to pivo získává to krásný aroma, který pak doplňuje ty ostatní atributy toho piva. Národní pivovar je známý také spoluprací každoroční s mini pivovary. Proč jste si tentokrát vybrali zrovna Dva kohouty? No, tak hlavně proto, že tady vaří skvělý pivo, který je překvapivě podobný tomu, jak děláme pivo u nás. A nejenom tím kraftovým přístupem, ale i detaily výroby, jako je například teplota varu a to, že to pivo je vždycky skvěle pitelné a lehké, bez karamelových příchutí. Mm-hmm. Vy už jste se znali předtím, nebo tahle ta spolupráce je vaše první dohromady? Už jsme se znali předtím i z jiné firmy, kde jsem dělal, a pro mě Budějovický Budvar jako pivovar, taková srdcovka, jeden z prvních velkých pivovarů, kde jsem byl vlastně ve výrobě a takhle. A s Petrem jsme se pak potkávali na nějakých akcích a takhle a vždycky to bylo super popití a popovídání. Tohleto pivo, když se na něj podívám, tak je IPL. Lidi asi znají IPU, ne-IPU, APU. Co to znamená tady to IPL? IPL je vlastně styl, který vznikl před pár lety, řádově nějakých 5-8 let, a má to značit India Pale Lager. Vychází to vlastně z té IPY, což je India Pale Ale. Ten lager tam samozřejmě značí to, že je to spodně kvašený pivo, ale právě z té IPY si to vezme to studené chmelení, to přidání toho chmelu do kvašení, do zrání. A ono to nádherně kombinuje vlastně tu pitelnost toho ležáku, zvlášť toho českého, která je obrovská vlastně s tím aroma té IPY a těch ale. Pro někoho třeba ty ale nejsou úplně tak moc pitelný, je tam jiný to tělo, jiná ta hořkost, ty ležáky si drží tu vysokou pitelnost a právě to krásně doplňuje aroma pak těch chmelů. Uh-huh. A podle vaší zkušenosti je tohleto cesta, kterou se třeba vydává čím dál tím víc českých pivovarů, a jsou na to vybavené? Je to určitě styl, který je u nás poměrně oblíbený, vedou se teďka různé debaty, jestli tomu tak říkat nebo ne, protože ten název samozřejmě může být i zavádějící, ale myslím si, že hodně pivovarů to dělá jako nějaký doplněk, jako nějaký další pivo, které fakt ty dvě věci kombinuje krásně dohromady. To studené chmelení je hodně populární, používá se na všechny možné styly teďka. Samozřejmě IPL je jeden z názvů, takže se to nemusí úplně skrývat pod tímhle s tím názvem, ale my třeba, jak máme tu nabídku hodně zjednodušenou, tak všemu říkáme ležák nebo lágr, vlastně co je spodně kvašený, takže pod některýma se skrývají právě i ty zastudené chmelený. A spoustu dalších piv si myslím, jak velký, tak malý, taky vařejí tímhle s tím. Jinak já jsem se dopustil drobný nepřesnosti na úvod. Ležák totiž ne podle české legislativy jako stupňovitost piva, ale ležák jako spodně kvašené pivo. To je ten největší rozdíl. Spodně svrchně kvašené piva, druh kvasinek, ležákové kvasinky versus ejlové kvasinky. Mm-hmm. Dokážete říct třeba u nás v tuzemsku, kolik procent na trhu zabírá, teda zabírají ty piva toho ležáckého typu, a kolik toho typu svrchně kvašeného? No, naprostá většina piv uvařená v Čechách jsou spodně kvašené piva. Jaké bylo to vaření piva tady v tom malém pivovaru oproti tomu, co podstupujete pravidelně v Budějovickém Budvaru? Jaký je ten největší rozdíl pro vás? No, jak už jsem říkal, my jsme si v přístupu k vaření překvapivě podobnými. I když jsme o něco větší pivovar, tak v duší se cítíme být kraftový pivovar. To, jak přemýšlíme nad surovinami,
nad výrobním procesem, jak udělat pivo co nejvíce pitelné, tak v tom jsme si velice blízký s většinou kraftových pivovarů a jediný rozdíl je ten objem výroby. Zpracováváme akorát o něco větší množství surovin a o něco větší várky. Je nás tam o něco víc lidí, ale přístupem jsme si velice blízcí. Takže je to taková srdcovka pro oba z vás. Řekněte mi, Lukáši, dva kohouti, jakou mají za sebou historii a jak se jim daří? Tak historii jsme akorát otevření nějakých 5,5 roku. Ten prapůvodní nápad vlastně, nebo ta myšlenka vzešla z kluků Adama Tuška, Lukáš Svoboda, Sládek a Výčepní, spojení těch dvou řemesel. Ty tomu vlastně vdechli ten život, vstoupila do toho skupina Ambiente. Já jsem vlastně se v pivovaru Matuška vyučil, Adam mě k tomu přivedl, Lukáš Svoboda, mistr výčepní lokálů a Ambiente, samozřejmě know-how toho, jak se dělá hospoda a jak se to má vytvořit. Takže to byla ta prvotní myšlenka, samozřejmě tato lokalita, to místo tady je perfektní, takže my jsme s tím zase udělali velký kus práce za těch 5,5 let, co jsme tady. Pořád se to někam posouvá, pořád se snažíme to dělat naplno. A myslím, že oblibou se nám to daří. Lidi k nám chodí rádi, ten dvorek je perfektní, tady jeden z nejlepších v Praze, si troufám říct. A ta oblíbenost samozřejmě roste a my jsme za to rádi a snažíme se pro to dělat co nejvíc. Mm-hmm. Já se vrátím tady k vašemu společnému produktu, k pivu na půl. Petře, řekněte mi, na koho míří tenhle ten nápoj, který teď vlastně je na trhu čerstvě? No, míří na každého milovníka piva, který rád ochutnává nové pivní styly, který se rád nechá překvapit nějakou neobvyklou chutí a vůní. Ze Studena Chmelený to bylo odrůdou Most, což je nová česká odrůda. Já bych řekl, že ta chuť je jako překvapivě nová v pivním světě. Mm-hmm. Jak je to s obsahem alkoholu ještě? Stupňovětostí je to výčepní pivo, alkoholem okolo 4%. Objemových. Takže ideální na léto. Ideální na léto, přesně tak, na půl. Dobře, takže na závěr, Lukáši, kde budeme moct pivo na půl všude dostat? Tak určitě u nás po většinu léta, možná i po celý, uvidíme, jak nám to dopadne. A pak asi v sítí Budvaru určitě. Věřím, že ve většině budvarských hospod. A stočili jsme to pivo i do plechovek, takže ve většině obchodních řetězců. Super, pánové, já vám děkuju a na zdraví, krásné léto. Hezké léto, zdraví. Teď buď štěstí.